Před samotným videem mám pro tebe důležitý úkol. Zkontroluj si odběr se zvonečkem. Blížíme se k 100 000 odběratelům a já chci své editorce na silver button. Takže si to prosím zkontroluj, kámo, jdem na to. Počkej, kutě. To mi jako chci říct, že jako kvůli džunglesový mámě se teďka bude naše druhý děcko jmenovat ne, Maruška rozhodně ne. Říkám pořád, že to má být Mario. Sice to je klučičí jméno, ale je to totálně drsný. Hej Mario, navíc mám rád hru Mario. Tak my to už jsme si přece vyjasnili, že Mario to rozhodně nebude, tak co? Hej, já ji teďka chovat nechci, navíc já se jdu starat o Luigiho, jo? Ne, tak to beru, dneska máš teda na starost Luigiho a já tady tohle malý škorně, tak jo, haha. Jako nevím, co je horší, jestli tohle malý uřvaný škvrně, anebo tam to vypasený obří škvrně, no tak snad je lidi v klidu a nevím, hraj tam třeba na tabletu. No, mami, tati, mám takový problém, jedeme se školou na školní výlet. No a potřeboval bych cca 100 Robuxů, nebo spíš 2000. To se s kámu zbláznil, ne? Hele, tak to hnedka napíšu paní učitelce, že nikam nejedeš, nebudu utrácet prachy za nějakýho otrapu, jako seš ty. Co? Zmlky nebo tě ještě vypraším koži, hele Marš Melku, řekni mu něco. Dangly, tak máš na teďka na starost Luigiho, tak by tebou tak jako mu ty peníze seženu. Navíc je to školní výlet, takže šup. Ach jo, no dobře, hele, nebuď smrade, hned to bude. Jupi, tačko, já jsem věděl, že jsi ten nejskvělejší táta. Nejskvělejší? Já, takže abychom si to vyjasnili, smrade, dělám to jenom kvůli tomu, že mi to Marš Melounek přikázal, jinak bych se na tebe vykašlel a vyhodil ti ze školy. Stejně ti je škola k ničemu. Budeš bezdomovec, to už jim teďka. No jo, klasický tatka. Ještě, že tady mamka, ha. Sažej mi tatko ty prachy. To fakt není normální. Ach, ještě, že tady máme ten skvělý safe. Počkat, v tom safeu ale nic není. Mně to nedošlo. Já tady pořád nemám žádný prachy. Ach jo, no tak jinak. Hele, Marš Melounku, já mám problém. Nemáme už ani Robux. Možná je to tím, že nechodím do práce, nebo já nevím. A nebo že vy dáváte málo lajku. Hele, zandejte tady aspoň 2000 lajků. What the frame? No, Dangly, tak já nevím. Asi budeš muset přijít na způsob, jak ty peníze vydělat, aby Luigi mohl na ten výlet. To snad není možný. Dobře, obluvte mě. Tak jo. Hele, klidně si tady zajdu někde do Blue Gameu, jako nějakou rychlou šichtu, vykrádačku, to snad zmáknu, ne? Tak já nevím, kámo, jak bych mohl třeba vydělat. Woohoo! Normálně rozflákám bankovat, to je ono. Tak jo. Pojď ty jeden šaško. Stačí si do něj trošku jako by zastřílet a prachy budou moje. Však easy. Tak si to neděláš. Pardon, stražíku, mě to sežralo kartu a teď mi to nechce dát prachy. Hele, neskoušej to na mě. Tyhle tvoje taktiky to určitě, táni odsud. A budu tě sledovat, ty si uděláš nějakou nekalou činnost. Takže okamžitě se je, teď je to jasný. To mám jako udělat prachy poctivou prací. Co máme si dělat, kámo? Já se na žádnou práci nehodím. Hele, můžu ti poradit, jaká práce by byla pro tebe skvělá. No tak jako můžeš, kámo. Ale jestli mě urazíš, tak tě odbouchnu, teda co? Hele, já nevím, jo, ale přijdeš mi úplně nějaký taxikář. Taxikáři vždycky jezdí v žlutých autech a mají žlutý obleky. Ty nevím, jestli mě to uráží, ale kámo, máš pravdu. Dej ten můj oblek, to je normálně taxikářská uniforma. Hele, díky moc, šéfe, jsi úplně skvělej. Co? No sakra, jsem myslel, že ho to urazí, no nic, no. Je to vlastně úplně jednoduchý, musím teda sehnat nějakou prácičku. Co to tam máme za světýlka? Momentíček, prostě potřebuju nějaký vozidlo, prostě skvělý vozidlo, kterým budu převážet lidi. Je to úplně jednoduchý být taxikářem, ne? By the way, práce taxikáře patří mezi nejrizikovější povolání, můžu vás tam totiž odbouchnout. Hele, já spíš budu odbouchávat je, teď mě znáte. Tak jo, ty kráso, půjdu tamhle za těma světlama, podle zdrojů by tam měla být nějaká prodejna aut, ne? Třeba tam prodávají nějaký taxíky, uvidíme. No ne, kámo, taxikářská prodejna. Dobrý den, pane. Hele, mu tady máš safe. Mě stačilo by to vykrást, a bylo by. No, ale zdravím tě. Vy byste měl, pane, zájem o nějaký taxík nebo co? No ale jasně, hele, můžu si tam projít a vybrat si nějakého luxusního taxíka. Je to teďka moje vlastně jakoby nová práce. Uniformu už jakoby cici a mám taková žlutá drsňácká. No a teďka bych se chtěl stát tím nejlepším taxikářem. No ale ano, skvělá práce, tak se klidně porozhlídněte a dejte mi vědět. Jasně, díky, kámo. Jakže máme tady, za 100 Robuxů taková motorečka. Nevím, jestli to je úplně taxikářský. Co pořebák? Za litr? Potom něco jak taxikář.
hezký auto, máme tady, však to je normálně do kosmu, ne? Nějaký měsíční vozidlo? Luxusní, kámo, kolik to stojí? 10 000 robuxů a budu mít tuhle limuzínu. A nejlepší je samozřejmě za milion tank. Hele, to je skvělý. Prosím vás, děláte půjčky, já bych si chtěl půjčit na ten tank. Já na to vydělám, nebojte. No, tak to ne. Takový už jsme tady měli. Půjčil jsem jim, vám nevrátili mi to. Ty prostě hotový je cash nebo nic. Tak co, pane, máte nějaký peníze nebo z toho nic nebude? Ach, to snad není možný. Moment, já to hnedka splaším. No, mám úplně prázdný kapsy, ale no, počkat. Konečně se moje práce vyplatila. Našetřil jsem si nějaký tady úspory a začnu dělat svoji vysněnou práci taxikáře. Dobrý den. Halo, nazdar. Hele, kámo, neber to nějak osobně, ale jsi vlastně technicky za to konkurence a tvoje prachy vlastně potřebuju. Co? Ale mě nezajímá, co pane chcete. Já si jdu zrovna za svoji vysněnou prací. Takže vy jděte z cesty. Ach jo, tak to uděláme jinak. Takhle to přesně funguje. No tak jako taková skluzavka, to se vyplatilo. Tak co pane, sejnal jste nějaký drobásky? Nalejdu, já si mám přesně 60 robuxů. Za 60 robuxů si můžu koupit. Sakra, ta stojí stovku. Hele, nedal byste mi na tu slevu, já mám jenom 60, víc nemám. Ach jo, to je fakt obchod. Ale víte co, za 60 robuxů mám pro vás fakt výhodnou nabídku. Tohle musíte vzít. Dobře, teda tady máš ty prachy a hlavně mě seže nějaký vozidlo. Můžete mi vysvětlit, co tu kámo je? Jako jo, za ty prachy. Na druhou stranu taxikářský vozidlo. Kámo, tak tohle je paráda. No ale jasně, ale kdybyste náhodou viděl potom další prachy, tak se stavte. Zatím se mějte a bylo mi ctí s vámi obchodovat. Tak jo, mám teda svoje první vozidlo. A to je tohle mini taxikářský vozidílko. Já vím, že je to jako nic moc, ale na začátek si myslím, že je to úplně perfektní. Dobrý, teď si jenom najít prvního zákazníka, vydělat prachy a snad budu mít nějaký lepší vozidlo než tohle trapný. Ale tamhle máme nějakého prvního zákazníka, teda doufám, budu dělat jako, že jedu okolo. Driftojo! Prosím vás, pane, nemohl byste mě svíst? Samozřejmě peníze mám, nebojte se. Ale to není problém. Jak dáme floka? Je to přesně 200 robuxů za cestu. No ale já jsem ještě neříkal, kam jedu, tak jak můžete vidět, kolik to bude stát? To je jenom takovej můj tip. Možná to bude ještě víc. No a tak co, už jste tady jediný taxikář, koho jsem tady zatím viděl, tak asi tady máte peníze. Hej, počkejte, pane. Já beru taxika. Ho nevozte, dám vám víc. Ej, máme tady prekérní situaci. Tak jo, chlapi, klidně. No dobře, tak já dávám 400 robuxů. Ach jo, tak já dávám 800 robuxů. Už se nám to pěkně tady střádá. No pojďte, chlapci, pojďte. Sakra, o taxík, hej kámo, mám docela dost peněz, dělej, startuj. Tak to vidíte, pánové, je mi líto. Je to jenom obchod. Tak. Co to? Bom, a ještě tebe, dobrý, tebe teda vezmu. Hele chlape, nebudeš litovat, tak jo, řeknu ti, kam mě odvést. Ježišmarja, jako je to docela komfortní, to musím uznat. Já si myslím, kámo, tohle je nejlepší taxikářské vozidlo, tak kam chceš? Hele, ještě kus, neboj se, tady doleva. Paráda, kámo, zatím to vypadá úplně exkluzivně, pohodička. Tiri, hele, není to ono? Jo, už jsme tady, tady mě klidně můžeš nechat, díky. Pohoda. Hele, hlavně prachy, jo, pěkně to zacálkuj. Ale no jasně. No dívej, tady máš 1200 robuxů. Ty kráso, no díky moc. Hele, za to si budu moc koupit lepší káru. No ani nevíš, jak jsi mi pomohl. No nic, já už radši půjdu, měj se. Paráda, jak jo, teď bych se asi měl teda stavit v té prodejně. Co to má znamenat? Centrálo, ten Dangle si nějaký podezřelej, prověřím to. Hej, stůj, Dangle si. Tiri. A teď už jenom v pohodičce odjedu. Počkat, co to má kamu znamenat? Stůj, já už se nehni. Hele, já tady vlastně nejsem. Sakra, hodně pryč. Proč jako nemám hýba strážníku, já tady dělám poctivou věc a měl byste spíš zatknout toho zloděje. Říkám, stůj, já už se ani nehni. Ach, na tohle nemám čas. Říkám. Co to? To krásně jsem ho předjumpoval tímhle mini autíčkem. A teď už jdu pěkně a prodejdu. Jsem nevěděl, že tohle károho můžu takhle luxusně se třást. Jedu si pro lepší káru. Ale koukám, že to prácička vynáší. To mám samozřejmě radost. Tak jo, za 1000 robuxů má další káru. Já to jsem rád, kámo, to mini vozidlo bylo k ničemu. Ještě bys bylo 200 robuxů. Tohle hnojáka nepotřebuju za 100 robuxů, ale beru tady tohle pohřebáka. Tohle už aspoň trošku vypadá jako tak
relaxát. No, dobře, moc nevypadá, ale můžu konečně někoho vozit. Tak jo, hele, měj se, šéfe. Super, konečně někdo ten taxík koupil, super. Já, tak jo. A teďka pěkně vyrazím pro další zákazníky. Doufám, že tady sakra někdo bude, no. Projedu celý Brookhaven a hlavně se musím vyhýbat tomu Fizzlovi. Je nějaký ostrý a hlavně naštvaný. Vlastně nevím proč, kámo, ale dobře. Stačí se porozlídnout. Momentíček, co to tam je? Hej, prosím, taxi, taxi, no tak, hele, tady jsem. Další zákazníček. Tak jo, pane, kam to bude? No teda, tohle se mi přesně hodí. Hele, prosím tě, teďka mě někam popovezeš a budu potřebovat vzít ještě mý dva kamarády, nebo minimálně jedno. Jasný, hele, když za to zaplatíš, kámo, není problém, tak nasedni. No paráda, tak jo, můžeme jet, hele, tady rovně, tak to. A vlevo jsou mý kamarádi, nebyla to vlastně dálka. No, ale tady musíme vyřešit ten problém, víš? Dívej se na to, co s tím mám sakra dělat? O čem to? Tudle prekérní situace. No, tak se to trošku zvrhlo. Hele, můj kamarád, on spinká, víš? A potřeboval by se asi líp vyspat doma, tak jestli bys nás k němu jako nezavezl, chápeš? Jseš přece taxikář a vozíš lidi. Jasný, kámo, není problém. Hele, šupněte mi ho někam tam dozadu, jenom vzadu mám rakev. Myslím si, že to je úplně ideální. Tak jo, hele, my si sedneme a musíš ho tam šupnout ty. A ty jsi taxikář. Jo, to je pravda. Hele, víš co, já radši už utíkám z místa činu, mějte se. Co? On normálně, kámo, utekl. Dobře. Ach, jo, co mám dělat? Prachy jsou prachy, no. Tak, pojď, kamaráde. Šupneme ho tady dozadu. Hezky spínkej, dobrý, zavřel jsem ho tam. No a co teďka? Hele, teď tu radši opět, jo, kdyby náhodou jeli Benga. No, jako s Bengáčem to taky nemá úplně jednoduchý. Neboj, ale nikdo si ničeho nevšimne. Teďka jenom doleva. Tady. Co s tím jako chceš, kámo, udělat? Hele, mám úplně skvělý plán, neboj se. No, počkej, proč ho jako nevyhodil tady na hřbitově? Hřbitovy jsou hlídaný, neboj, dívej, tady a už jsme tam. No, tak jo. Co teďka? Hele, to bude vlastně rychlovka, žádný strachy. Tak. Hopla, a hezky plavej, a je to, hotovo, no nic, můžeme jít, snad si toho nikdo nevšimne. Tak jako pluje tam dobře. Hele, víš co, díky moc za tu prácičku, tady máš 5000 robuxů, snad ti to bude stačit, no a měj se, musím rychle do nějaké bezpečné zóny. 5000 robuxů, kámo, no nic, jdu se mrknout na nějakou lepší káru, jako s tímhle se dobře vozej samozřejmě lidi, kteří chtějí ležet, je to takový pohodlný, ale uvidíme, jestli si třeba nemůžu koupit nějakou luxusní limuzínu. Co by bylo lepší? Já, práce k taxikáře mě začíná bavit. Pane prodejce, rád bych si koupil. Sakra, co to je? No, ale samozřejmě můžete si vybrat ty vady, vy máte peněz. No, já bych totiž chtěl být ten nejlepší taxikář. Ale víte co? Já si klidně vezmu tamhle tu limuzínu. Momentíček, kámo, já jsem chtěl tu limuzínu. Stojí totiž 5000, jo. A sakra, ona stojí 10. Já myslel, že stojí 5. Kámo, já mám 5200 robuxů, víc nemám. Pane prodejce. Co je to tam za osla? No ale asi nic. Ten žup si myslí, že mu všechno budeme dávat zadarmo. Nemůžete mu přece prodat to auto. Bez tak ani 10 litrů nemá. No, já mám 11 tisíc. Dávám to tady pánovi pro jistotu, aby mi to nikdo nemohl tady brát. Tady jsou peníze a já si jdu pro svoje vozidílko. Uhu, to je peněz, ty vado. Začíná se to teda dost vyplácet a prodejn aut. Počkej, co tady jako chceš? Hele, jdi si po svých. Já tady mám těžký biznis, měj se. Kámo, to bych chci říct, že mě jako zrovna sebral limuzínu. Hej, ale jako si teďka nemůžu koupit nějaký lepší auto, bude mi jako konkurovat. Ty vado, ta limuzína je fakt skvělá, šéfe. To se bude lidem líbit. Poráda, jupi. No tak to vidíš, Danglesy, ale tak třeba někdo bude chtít jezdit v pohřebáku, nemyslíš? To je pravda. Nemůžu to hnedka vzdávat. Určitě se někomu bude líbit pohřebák. Ach jo, tak kde je ten taxík? Už jsem ho dávno volala. Tak jo, hele, kotě, jsem tady, pan taxikáris. No co, do tohohle jako mám sednout, to není vůbec pohodlný a proč je tam jako vzadu rakev? Hele, jsem vlastně úplně jediný taxikář. Jiný taxikář tady stejně nejezdí, sakra. Hej, paníko, taxík, tady, mám skvělý ceny, lepší než Dangles. No ty jo, tak to beru, měj se, Danglesy. Jo, paníko, hnedka to bude, zavezu vás. Kámo, on je zrovna šlohnul tady zákazníka. Tohle se nedá. Nemůžu být nejlepší taxikář, když mám tenhle vergl. Tak jo, budem to muset udělat prostě po mým, klasika. Honem. Ale Danglesy, ty už máš peníze, nebo co? No, abych pravdu řekl, tak nemám. Ale uděláme to úplně jinak, kámo. Je mi líto, ale když jsi takový šmejt.
Tohle by bylo a teď už jenom ten vergl uklidit. Co s ním mám dělat, kámo? Aby to nezjistili, když mám teď pořád za zadkem Poldy. Mám nápad, co třeba takhle? Tak, kámo, tak to bude úplně neviditelný, protože tam je ještě ta motorečka, pojď sem. Tak, dobrý, jo, to půjde. Hýbaj. Tak, jo, pěkně mě sjel. Zavřeno a nikdo nic netuší. Pohodička, a konečně si můžu vzít svůj milovaný tankec. Tak jo, teďka jsem zvědavý, kdo tady bude nejlepší taxikář. Taxík za 100 000 robuxů, to už je co říct. Takže jste fakt jediný taxikář, no vypadá to skvěle. Láska, vem ho, teď s ním pojedeme jenom kousek. Jo, máš pravdu. Ale no jistě jsem úplně jedinej taxikář, jak pojďte. Jsi si jistý, kámo, že jsi jedinej taxikář? Nechci tě nějak úplně znervozňovat, kamaráde, ale přijde mi, že tady je ještě jeden taxikář a docela zajímavý. Co to má znamenat? Však sleduj. A sakra. Co to má znamenat? Ale žádný strachy, to byl jenom špatný taxikář. Teďka pěkně sedněte ke mně. Nebo skončíte stejně. Za to hele, zaplatíme mu klidně všechno. Ale to jsou naše veškeré peníze, jedná se chce být. Není problém. Ježišmarja, hele lidi, objevil jsem skvělou práci a tady máš ty prachy. Jo, tatko, to se šlo prosto fantastický. Až na to, že ti jistý dám. Měj se.